Já vás po několika měsících opět vítám v sále základní školy, která je tak hodná a vždycky nám tenhle ten sál učí. Přišli jsme vám ukázat, co jsme se naučili pro všechny maminky, babičky, tetičky, strýčky a i tatínky. Doufám, že nám budete všichni držet palce a aby to všechno mělo nějaký úvod, tak děti vás teď pozvou. Doufám, že se nám tohleto přání líbilo. A než začneme, já bych vás chtěla vlastně pozvat na takovou přehlídku. Děti vám tady vyrobily šaty. Představte si Dior, Versace, Matragi, kam se na nás hrabe. Každá třída si vyrobila jedny šaty. Doufám, že si maminky vyberou, které se jim nejvíce líbí. A než začneme, takže začneme sborem. A já bych chtěla poděkovat panu Dankovi, který tady je, protože nám pomohl se sborem velice moc, jak na Vánoce, tak teď. Doufám, že se vám to bude líbit. Já jsem ho nepomínala. Co děláš,
Vy to musíte vydržet, chvíľko trvá. Karel to dnes nachystá všechny propriety, taky to ještě delší, to se staví 3 dny.
zpívám? Líbilo se vám to? Takže můžou zpívat odměnu? Poprosím nějaké silný tatínky, jestli by mi pomohli tady ty vertikále stačit za ten závěs. Výborně, jeden, druhý. Já tatínkům moc děkuji, protože určitě takhle pomáhají doma maminkám. Já se to pak zkontroluju, no? A já jsem bych tady zrovna přivítala pana Gracu, protože většina z vás ho zná, pomáhá vlastně, vymyslel nám tu přístavbu, která teď probíhá. A zrovna, když jsme u toho, prosím vás, mějte trpělivost. My si držíme moc palce, aby jsme to stihli, budeme mít co dělat, aby jsme to stihli do začátku školního roku, tak nám držte palce a buďte prosím vás trpěliví. A pan Graca je vlastně předseda naší unie rodičů a paní Králová, to taky znáte, je jedna z členů výboru. A já mi teď předám mikrofon. Dobrý den všem. Já bych vás tady chtěl přivítat jménem Unie rodičů a popřát hlavně maminkám všechno nejlepší ke dni matek. Chtěli bychom potom dále popřát paní učitelkám, které se tak výborně starají o našeho bátka a předat jim tady několik kytiček. Paní učitelky přijdou později, protože opravdu teď nemůžou. Teď je to tam takový napnulismus, jak to říkal Poskové s Verichem. Tam je to napnutý moc. Takže já děkuju.
No a teď nám vystoupí paní Králová. Já bych chtěla všem poděkovat, nemám často tu příležitost za vlastně dobrovolné vstupné, kolikrát vyšší, než je očekáváno. A myslím si, že je s nima výborně naloženo. Letos, co vím, tak budou za ně kupovány věci, které jsou na vystoupení. Právě tak se těšte na Vánoce, budou nové kostýmy. Já bych teď, protože znáte to, i v televizi se musí natáhnout čas a my teď se převlíkáme. Takže já bych vás teďka jenom chtěla seznámit, co vás čeká v nejbližší době. 12. příští týden půjdeme do divadla na divadelní pohádku Rád kosmíčkovi. 16.5. je zápis do mateřské školy, tak se nenechněte, budou tam trošku zmatky, ale už to všichni vlastně znáte. 24.5. pojedeme na výlet do Plzně, do zoologické zahrady. Nebudou děti potřebovat nic, jenom baťušek na svačinu, eventuálně pláštěnku podle počasí, svačinu, pití dostanou. I to pití vlastně budeme kupovat z peněz Unie, abyste věděli. 27. bude focení tříd, takže dostavit se ve velkém počtu, aby jsme tam byli celé třídy. 10.6. bude indiánský den. Rodiče, kteří to mají děti, už třeba druhé dítě nebo třetí, ví, že jsme vždycky měli pasování na školáky. A protože to bylo velice komplikované a už to bylo tolik stejné, tak jsme se letos domluvili a my letos nebudeme pasovat školáky, budeme letos pasovat indiány, nechte se překvapit. Z 16. na 17. budou mít rodiče předškoláku volno, protože budeme nocovat tentokrát, protože je přístavba a není kam postavit stan, takže letos budeme stanovat u hasičů. Mají se na co práci těšit. No a 15.7. už nám to začne nám prázdniny. To je program na příštích několik týdnů, které nás čeká. Doufejme, a ještě nám hodně palce, aby nám vyšlo počasí. Teď nám vystoupí country. Ale to můžu říct, že to byl velký problém, protože se nám tak střídali děti, že jsem myslela, že to ani nedáme dohromady. Ale protože jsme tým, jsme jak naši hokejisti, kteří dneska budou hrát svýma dosama, takže my jsme taky tým, takže ti nejlepší, co vydrželi, budou tancovat a ti, co netancují, budou tancovat příští rok.
Teď přijde to nejnapínavější. O Vánocích se jim to moc povedlo, teď se jim to povede určitě ještě víc a hádejte, kdo to bude. No jahůdky. Od začátku roku tyhle děti se strašně změnily, když přišli, tak to jako s náma moc nekamarádili, teď už je to lepší. Kdyby náhodou byl nějaký problém, sesička nebo volání na maminku, zamávejte, vydržte, oni jsou moc šikovní.
Já vám ještě něco prozradím. My jsme dneska ráno zkoušeli, tak jautkám nešla hudba. Takže oni to vlastně teď měli úplně poprvé. Myslím, že byly perfektní. Mně se teda moc líbily a když se tady takhle dívám, tak tam některé maminky, babičky utírají slzy a já se musím opravdu hodně držet, abych neutírala taky. A teď se z říše broučku a neduše dostáváme do tvrdé reality. Jistě se všichni poznali, že máme tady turisty. A víte, že jsme jediná země nebo země, která má nejvíc turistických značek a jste se na světě? Tak teďka tam dojdou. Spěchám pro Kristovi, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z báži, žere hlavně pražáky, jmenuje se Joži. Joži z báži, počálek se blíží, Joži z báži, vesnici se blíží, Joži z báži, vesnici vyrozí, Joži z báži, Jože zajedou. Se
jednou, proč si mnou, počívají si někde na to. Výpravě, v Doubravě, malý kresly ukáže se turisté, zajisté, rozlíkají se po lese. Na pěšině zbynou po nich hranci stojáky, a díčí převáky, a drahé koňáky. Ve Knětině v městě vymění za zlaťáky, za to si koupí maliny med a slané buráky. Medvědi nevědí, že turisti nemají zbraně až jednou, proč si mnou, počívají si někde na ně. Výpravě, v Doubravě, malý grizzly ukáže se turisté, zajisté, rozlíkají se po lese. Turisti nemají zbraně až jednou, proč si mnou, počívají si někde na ně. Výpravě, v Doubravě, malý grizzly ukáže se turisté, zajisté, rozlíkají se po lese. Na pěšině zbynou po nich hranci stojáky, a díčí převáky, a drahé koňáky. Ve Knětině v městě vymění za zlaťáky, za ty si koupí maliny med a slané buráky. Za ty si koupí maliny med a slané buráky. Já bych ještě dostala. I přes některé překážky se to podařilo. A teď se opět vrátíme do říše broučků a motýlků. Já myslím, že každý z vás si docela umí dobře představit krásnou rozkvetou louku, kde se natáhnu, nemusím na nic myslet, pozoruju mraky nad hlavou a říkám si, to je dobře, kdyby to tak trvalo aspoň 2 měsíce. Teď vám vystoupí třída hvězdiček.
Krásně spát, protože joj, přivází.
Patrik je nejlepší přítelem člověka. U nás doma je to Elina a tohle je Fík. Kdo má ještě doma psa? No, jenom se přiznejte. No, proto. A je to nejlepší kamarád? Je, že jo, občas na ně šlápnu, jako. Takže teď mi bude pomáhat Maxi, se pes.
vystoupení naší besídky, ale protože máme takovou tradici a zvyk, že nakonec patří jedna společná písnička, tak doufám, že se vám bude líbit.